Dobrý den, jmenuji se Kamilian Svoboda, je mi 34 let a pracuji jako náměstek primátorky našeho města, tedy Liberce. Jsem lídrem kandidátky KDU-ČSL v Libereckém kraji. Pokud mě v současné době jako otce o tří dětí něco skutečně zopakuje, pak je to podnikání s lidskou bídou. Poplatek za 1000 korunový dluh v Německu je 3300, v Polsku dokonce jenom 2500. Není možné, aby v České republice byl tento poplatek až 17 tisíc. KDU-ČSL tomuhle jednoznačně zamezí. Obrovským problémem dnešní doby je lichva. KDU-ČSL navrhuje maximální procento z dlužné částky za rok ve výši 20%. Další věc, která s touto problematikou souvisí, je zneužívání dávek na bydlení, kterou vybírají pronajímatelé ubytoven v sociálně vyloučených lokalitách. Je potřeba uzákonit strop, tedy maximální výšku, kolik těmto podnikavcům stát bude vyplácet. Celý život žiju v Libereckém kraji. Mám ho rád, stejně jako celou naši krásnou republiku. A věřím, že se mi společně s vámi podaří zamezit všem nešvarům, které jsem pojmenoval.